zápas pro vás točí Gambrinus. Česká fotbalová reprezentace děkuje všem velkým i malým nadšencům. Partnery reprezentace jsou Gambrinus, ING, Opel a T-Mobile. Sobotní podvečer. Jsme rádi, že vám můžeme nabídnout poslední zápas české fotbalové reprezentace v roce 2003. Český tým tady na stadionu v Teplicích hostí Kanadu. Pro někoho možná neznámý tým. Pozvání do našeho předzápasového studia přijal trenér místních fotbalistů FK Teplice, pan František Straka. Dobrý den. Dobrý den. Je Kanada pro vás známý nebo neznámý tým? Tak já bych řekl, že je to neznámý tým, je to určitá konfrontace evropského fotbalu a amerického kontinentu. Proč myslíte, že trenér Karel Brückner vybral právě Kanadu? Byly nabídky i od mnohem lepších týmů. Tak z té nabídky, co já jsem čet, tak těch možností kvalitního soupeře nebylo moc. Respektive určitý týmy byly, ale to zase neladilo našemu národnímu týmu. Já si myslím, že na druhou stranu můžou dostat hráči právě ze širšího kádru možnost se dneska ukázat. Takže je to především kvůli testování. Určitě. Český tým na podzim úspěšně zakončil kvalifikaci o postup na mistrovství Evropy. Poslední zápas se hrál v Rakousku, pojďme si ho připomenout. S úspěšnou kvalifikací mistrovství Evropy se čeští fotbalisté rozloučili utkáním v Rakousku a od 27. minuty vedli po nedvědově přihrávce prostřelil brankáře Mandla Jankulovsky. Krátce po změně stran ale domácí, kteří do té doby hráli v zápase spíš druhé housle, vyrovnali. Naše obrana neuhlídala házek, který úspěšně zakončil protiútok. Po hodině hry odešel předčasně do sprch šok, když po foulu na Jankulovského viděl druhou žlutou kartu. Rakušané sice hráli jen v deseti, ale přesto vývoj utkání otočili. I tento gól Ivan Šice si na vrub připsali naše obrané řady. Čeští reprezentanti však obratem odpověděli, přihrávku Pavla Nedvěda tentokrát zužitkoval Štěpán Vachoušek a bylo srovnáno. V samém závěru pak národní tým strhl vítězství na svoji stranu, u zrodu akce byl znovu Pavel Nedvěd a výhru 3-2 zajistil Jan Koller. Co jste říkal té spanilé jízdě českého týmu kvalifikací, čekal jste, že to bude až tak jednoduché? Já bych nechtěl tady mluvit o jednoduchosti, každý zápas byl nesmírně náročně těžký a tím, že jsme se prezentovali v takovémto světle, to ukazuje obraz našeho národního týmu. Je tam obrovská síla, je tam pohoda, ale tuto situaci jsme měli již před Belgií a Holandskem a nakonec jsme očekávali daleko víc. Já doufám, že tak to budeme pokračovat dál. Jak to může český tým zahrát na mistrovství Evropy? Jaké jsou jeho šance podle vás? Já si myslím, že nás začíná Evropa, mluvíme o Evropě, respektovat. A to jsem velice rád. Máme určité jméno, vydobili jsme si to jméno, které bylo velice těžce vydřené, ale já myslím, že mezi třeba manšaftama skončíme, protože na to právě náš tým sílu má. Kdo myslíte, že je favoritem Eura? Těžko teďka říkat, podívejte se, favoriti jsou favoriti a nakonec může se stát úplně něco jiného, ale ať už to jsou Francouzi, nesmíme zapomenout na Němce, nesmíme zapomenout na nás. Já si myslím, že asi pravděpodobně budeme jedním z těch favoritů právě na tomto šampionát, ale Portugalci budou doma nepříjemní, jestliže se kvalifikují Španělové, to se teprve ukáže. Pojďme si prohlédnout sestavy, v jakých oba dnešní soupeři nastoupí. Nejprve hosté. Jedničku má brankář Lars Hirschfeld. Dvě Bernier, tři Hastings, čtyři Dasovič, pět Devos, to je kapitán týmu, šest McKenna, sedm Staltery, osm Eimhoff, devět Radžinsky, deset Pesky Solido, jedenáct Jazyč. Trenérem je Colin Miller a na lavice náhradníků náhradní brankář Stamatopoulos, Rogers, Fenik a Nash. A jak vypadá sestava českého týmu? Naši začnou v brance s Jaromírem Blaškem, ten má 16. 3 Ujfaluši, 4 Galásek, 5 Bolf, 6 Jankulovsky, 7 Týce, 8 Poborský, 9 Koller, 10 Steiner, 11 kapitán Pavel Nedvěd, 14 Vachoušek a Karel Brückner bude moci využít ještě tyto hráče: Petra Čecha, Johanu Jarošíka, Skácela, Haňce, Voříška a Sionka. Pane Strako, jaké jsou největší přednosti a naopak slabiny českého týmu? Tak o těch přednostech se mluví velice dobře. Poněvadž já si myslím, že máme opravdu vynikající ofenzivu, máme na to hráče. Samozřejmě, že určité slabiny jsme viděli v zápasech, který třeba jako Slovensko bylo, kde naše obranná řada nebyla tak kompaktní, ale to se pak svým způsobem zlepšilo, hodně zlepšilo
ale i tak si myslím, že neustále co zlepšovat. Já myslím, že právě pan Brickner ví o těchto problémech, ale ta defenziva by mohla být ještě kvalitnější. Český tým se na dnešní utkání pečlivě připravoval, řadí ho na úroveň kvalifikačních zápasů a určitě dnes chce prodloužit tu sérii 18 zápasů neporazitelnosti. V přátelském utkání s Kanadou nastoupí v českém týmu i dva hráči, kteří jsou mezi 50 nominovanými v anketě Zlatý míč pro nejlepšího fotbalistu působícího v Evropě, Pavel Nedvěd a Jan Koller. Je to pro mě určitě podsta a velký překvapení, no, ale vysoký cíle si žádný nekladu. Za nominaci jsem opravdu rád, protože to je určitý ocenění, ale moc velký šance si nedám. Teplický zápas bude výjimečný pro Karla Poborského, protože v něm vyrovná rekord Zdeňka Nehody v počtu startů za národní tým, nastoupí ke svému 90. utkání. Kanada je pro české reprezentanty velkou neznámou. Největší hvězdou našeho soupeře je Tomáš Radžinsky, který se těší především na setkání s Janem Kollerem, s nímž působil v belgickém Anderlechtu. Jsme dobrými přáteli. V Anderlechtu jsme spolu zažili skvělé časy, i když jsme tvořili dost zvláštní dvojku. On je velký a já zase malý. Po úspěších je o českou fotbalovou reprezentaci obrovský zájem. Je tedy potřeba vybudovat nový stadion pro 50 000 diváků? Já bych to řekl už je konečně na čase. Určitě potřebujeme centrální stadion, kde by opravdu přišli lidé, ale to všechno se bude pravděpodobně zároveň odvíjet od výsledku, od mančaftu, poněvadž jestli jsem takovéto sousto, stadion na 55 000, tak už se nějakým způsobem musí rentovat, ale jak jsem říkal, je to nutnost. V reprezentaci se pomalu zabydluje váš svěřenec Petr Voříšek. Kam až to může dotáhnout? Může to být v budoucnu takový tahoun, jako je třeba teď Pavel Nedvěd? Já když si vzpomínám na začátky Pavla Nedvěda, když začal ve Spartě, tak s něj bylo cítit, že má obrovskou vůli, ale musel projít určitou etapou. Etapama, než se dostal vlastně tam, kde dneska je. Petr Voříšek může jít v jeho stopách, ale zároveň to je neskutečná práce, to je dřina, to se nikdo nevede představit. Ty předpoklady samozřejmě tady Petr má, ale pak dneska jsou to Teplice, ale kdyby asi pravděpodobně Pavel Nedvěd nepřestoupil za AC Rom do Juventusu Turín, kde zase našlápnul úplně něčemu jinému, kde se dostal právě do těch kontaktů s těma hvězdama, tak by asi nebyl tím, co dneska je. Za úspěchy českého týmu samozřejmě stojí i trenér Karel Brickner. Ten u týmu zůstane další 3 roky. Trenér Brickner bude u národního týmu působit ještě další 3 roky. S fotbalovým svazem se totiž dohodl na prodloužení smlouvy do roku 2006. Nebylo to těžké a ani složité jednání, jak pro mě, tak pro představitele vedení reprezentace a pana Košťála. Prodloužení smlouvy také bylo jedním z dárků k trenérovým 64. narozeninám, které spolu s hráči oslavil 13. listopadu v Teplicích. Karel Brickner vedl český tým zatím v 18 zápasech a ani jednou neochutnal hořkost porážky. V čem je tedy největší přínos Karla Bricknera, on když mužstvo přebíral, bylo hodně na dně po té nevydařené baráži? Já nevím, jestli se mi to vůbec přísluší, abych hodnotil pana Bricknera, když mám tu šanci. Já si myslím, že to je úžasný člověk, ten má obrovský trenerský charisma, obrovské zkušenosti. Je to psycholog, pedagog, který dokáže právě z těch hvězd dokázat udělat tým. A to si myslím právě ten základ. To znamená, že to je ten ideální reprezentační trenér podle vás? Momentálně si myslím, že nemáme jiného člověka, který by mohl takýmto způsobem demonstrovat právě to, co demonstruje pan Brickner. I vy diváci se můžete do našeho přímého přenosu aktivně zapojit. Tady je otázka pro dnešní zápas. Prostřednictvím SMS zprávy můžete reagovat na anketní otázku a vyhrát zajímavé ceny. Dnes se vás ptáme, zda Pavel Nedvěd vyhraje zlatý míč pro nejlepšího fotbalistu působícího v Evropě. Za A ano, za B ne. SMS zprávu ve tvaru SMF, mezera, PF, mezera A nebo B pošlete na číslo svého operátora. Jména výherců najdete na internetové stránce televize Prima nebo na teletextu na straně 370. Šance Pavla Nedvěda na vítězství v anketě Zlatý míč je 2,5:1. Jaké jsou ty vaše šance? Já si myslím, že by si to Pavel asi zasloužil. Samozřejmě tam jsou určité nevýhody. Ať už je to Zidane, ať už je to Roberto Carlos, ať už je to Ronaldo, ty mají image kátka. A Pavel třeba ještě jako image nemá, možná jenom z toho důvodu, že hraje v České republice. Ale jako osobnost evropských trávníků, naprosto, já vidím jednoho favorita, já bych mu to strašně moc přál. Zase po té době, v roce 1962, pan Masopus, měli bychom dalšího fotbalistu. Ten svět a Evropa by nás zároveň daleko víc akceptovala, protože u nás jsou výborní fotbalisti. Pavel Nedvěd také oznámil, že chce hrát až do mistrovství světa 2006, to je určitě hodně pozitivum, hlavně pro trenéra Bricknera. Přesně tak, poněvadž ty dva, dá se, že to jsou tahouně a já bych si přál jenom jednu věc, aby Pavel zůstal zdravý, to je ten základ číslo 1, aby se dařilo, to je ten základ a když budeme
tomu dál ještě hodně doplňovat ty naše talenty, které máme, nesmíme na ně zapomenout. A to třeba dneska v té sestavě zároveň je vidět, tak se nemusíme ničeho bát. Pane Strako, já vám děkuji za dnešní předzápasové povídání. Děkuji, nashledanou. Od nás je to všechno. Komentátorem dnešního přímého přenosu je David Kalous. Pěkné odpoledne i odsud z komentátorského stanoviště. Vy sledujete tým Kanady a také samozřejmě naše fotbalisty, jak se soustředí na dnešní utkání pro náš tým. To bude utkání, které zakončí fantastický rok 2003, ve kterém naše mužstvo ani jednou neprohrálo. Snídadla dnes tady v Teplicích nejsou úplně zaplněná, ale diváků je dostatek, aby vytvořili tu správnou atmosféru pro náš tým. Pavel Nedvěd, kolem něj se dnes točí všechno. On je hlavním kandidátem, nebo jedním z hlavních kandidátů na zisk trofeje Zlatý míč pro nejlepšího fotbalistu Evropy. Samozřejmě už bylo řečeno, že i s Pavlem Nedvědem v té 50členné nominaci i Jan Koller, obrovitý Dlouhán, Borussia Dortmund, který německý klub vlastně drží nad vodou, protože Borussia se topí ve velké maroce a Jan Koller dává důležité góly. Ale pojďme k tomu dnešnímu utkání. Tým Kanady je tedy pro naše fotbalisty nebo naše fanoušky velkou neznámou. Bylo už řečeno, že odehrál několik přátelských utkání v tomto roce a jednou vyhrál. A to 12. února v Tripoli, kdy porazil v přátelském utkání Libii 4-2. Jinak to byly samé porážky v poslední době s Estonskem 1-2. V Německu ve Wolfsburgu prohrála Kanada 1-4. No a v tom posledním 11. října v Tampere s Finskem 2-3. Obrovský jásod vítá oba dnešní soupeře. A na hrací ploše my v červených dresech a máme modré trenýrky. A nejprve si vyslechněme hymny dvou zemí. Thank you.
krásná ta děkovačka pro český tým ještě před zápasem, ale my tady máme ještě před samotným výkopem jednu malou slavnost. Karel Poborský, hráč pražské Sparty, dnes odehraje 90. utkání v reprezentaci a vyrovná tak rekord, legendární rekord Zdeňka Nehody, který ukončil kariéru v roce 1987, když až vlastně 5 let po skončení reprezentační kariéry symbolicky si zahrál úvodních 10 minut proti Polsku. Karel Poborský přebírá kytici, dnes nastupuje k 90. utkání v reprezentačním týmu. Ještě k rozhodčím, hlavním rozhodčím tohoto zápasu je pan Liv Sundell ze Švédska, který dnes bude pískat svůj jubilejní stý zápas, mezinárodní stý zápas, a po tomto utkání, nebo vůbec tento zápas jeho posledním v kariéře. Podívejme se na rozestavení Kanady. Systém 4-4-2. V brance bude Lars Hirschfeld, brankář Tottenhamu Hotspur, kde však letos neodchytal ani jednu minutu. No a v útoku bude samozřejmě Radžinsky a Pesky Solido. A podívejme se na sestavu, nebo lépe řečeno rozestavení České republiky. Brankář Blažek, je to jeho 4. zápas v reprezentační kariéře. Systém 4-4-2. Útoku vedle Jana Kollera, ne Marek Heinz, ale Jiří Steiner. To jeho přání konečně se dostat do základní sestavy bylo dnes vyslyšeno a Jiří Steiner, útočník Hanovru, je tedy s Janem Kollerem spolu v útoku našeho týmu. Za mnou chvíli rozhodčí Liv Sundell ze Švédska, tady ho máme. Baví se ještě s Tomášem Radžinským, kanadským útočníkem nevelkého vzrůstu, kamarádem z Anderlechtu našeho Jana Kollera. Lars Hirschfeld a vedle něj v prostřihu Jaromír Blažek. Karel Brückner, úsměv na tváři, oslavil 64. narozeniny, takže ještě tak zpětně mu popřejme vše nejlepší, hodně zdraví a samozřejmě hodně výher. Ale pojďme se už věnovat hře. Dobře tam zasáhl René Boff a tady Karel Poborský, dnešní oslavenec. Když Pavel Nedvěd říkal, že chce hrát do mistrovství světa v roce 2006, bylo by dobré zmínit o tom, že by Pavel Nedvěd teď byl u balónu, mohl přemluvit Karla Poborského, aby si to s tím ukončením kariéry ještě rozmyslel a potáhl to s ním až do mistrovství světa. Uj Faluši. Roman Týce. Koller. Steiner. Vachoušek. To je dobrá kombinace. Koller na Vachouška. Není to offside. Naši zahrozili z první vážnější příležitosti. Akce na jeden dotek. Teď Jan Koller v offsideovém postavení. Ale to si zaslouží potlesk. Podívejme se ještě jednou. Akce v první minutě. Levačka Štěpána Vachouška, hráče Olympiku Marseille. A míč končí na břevně Hirschfeldovy branky. Takže v první minutě velká, velká příležitost na naší straně. A ozývají se diváci. Poborský. Marek Jankulovský. Něm už se opět píše, že by mohl přestoupit z Udiné do Juventusu. Týce. Tomáš Galásek. Kulovský. Ale zastavil ho. Prvně.
Evolv. Stoperská opora Baníku Ostrava. Tice. Porážel tam Radžinsky. To je rychlý k pohledání. Během tří let v Anderlechtu Brusel dal 51 gólů a táhl s Janem Kollerem mužstvo i Champions League. Ať Pavel Nedvěd po levé straně. Kefos. Nedvěd. Jankulovsky. Vachoušek. A míč mu utekl za postranní čáru. Takže Kanada bude vazovat, konkrétně Staltery, muž, který hodně rád útočí, hraje na pravé straně zálohy a také dává kanadské góly. Znovu Paul Staltery. Nedvěd. Jiří Steiner ovšem přes McKennu neprošel. Tice a Jazyč. Karel Poborský. Ho. A ten si předkopl balón moc dopředu, takže po balónu budou Kanaďané. Znovu vám připomínáme, že i vy se můžete zapojit do našeho přímého přenosu a formou SMS zprávy můžete hlasovat, získáli podle vás Pavel Nedvěd zlatý míč za A, ano za B, ne. Forma SMS zprávy je SMF, mezera PF A nebo B, podle toho ano či ne, a hlasujte. Máte možnost, zatím drtivá většina z vás si myslí, že Pavel Nedvěd zlatý míč získá. Juventus s Pavlem Nedvědem šel velmi hodně nahoru. Pavel Nedvěd. Snad jediné, co mu vadilo v minulé sezóně, že si nezahrál vysněné finále Ligy mistrů, kde Juventus nakonec na Final Trophy Champions League nedosáhl. Ufaluši. To byl skvělý. Poborský zkoušel to na Steinera. Ještě Karel Poborský. Machoušek. Má tam volného Nedvěda. Nedvěd může vystřelit. Ještě zkoušel na Jana Kollera. Rozhozená kanadská obrana teď horko těžko odolává. Jazyč. Tomáš Radžinsky. A René Bolov ho fauloval. Volný přímý kop. Budou zahrávat Kanaďané. Zadumaný trenér Karel Brückner emoce nedává najevo. Richard Hastings. Darně. Velmi zkušeně to tam dělal. Tomáš Ujfaluši. Je Roman Týce mu zatleskal. Pustil tam Pesky Solida. Jaromír Blažek se konečně dočkal. Je to jeho čtvrtý start. Naposledy chytal. To 15 minut pro přátelské utkání proti Turecku, které jsme vyhráli 4-0.
přišel o míč. Vlasovič, to je zajímavá postava. Vlasovič byl v tom minulém utkání, které Kanada odehrála ve Finsku, jmenován do role asistenta trenéra a zároveň trénuje 20-leté fotbalisty Javorového listu a hned po tomto utkání odlétá do Saúdské Arábie na mistrovství světa. Galásek, tady už Taborský, Medvěd. Zkoušel vysunout dopředu Vachouška. Ten to ještě stihl. Ale Stalter jeho obalon připravil. Dobře to teď udělal Pavel Nedvěd. Už Karel Poborský, Galásek. Jankulovský, Poborský, Jankulovský. Více. Jan Koller zkoušel to přes Nefose sem posadit v tom vzdušném souboji. Wolf. Trenér Colin Miller. Trenér Kanady má na soupisce pro toto utkání jenom 15 hráčů. Kolér, Poborský. Tady je volný prostor. A Choušek. Je mu tam Jankulovský a ještě i zádu Karel Poborský. Koller. Tak to byla ruka, kterou zahrál Daniel Einhoff. Zřejmě rozehraje volný přímý kop. Zajímavá situace na začátku 11. minuty. A tam Koller, Vachoušek. A Nedvěd se pokusil z dálky překvapit brankáře Hirschfelda. Tam zasahovat nemusel. Ještě jednou jeho střela, která šla vysoko nad, ale každý střelecký pokus je dobrý. Je to 20-letý golman, který se narodil v Edmontonu, Lars Hirschfeld. Debutoval v roce 2000 v reprezentaci proti Bermudám. Tenkrát Kanada vyhrála 2-0. Choušek, který musí vyřešit trenér Bolov, vyřešil. A teď Vachoušek, Koller, ale kombinace konec nepřesná. Takový kanadský golman, který této sezóně, jak už jsem říkal, po Tottenhamu vůbec nechytá. No. Možná ta nerozehranost je na něm vidět, protože teď to udělal velmi špatně a Jan Koller mohl všechny tady na stínadlech překvapit. Poborský.
Vlasovič. Stále Vlasovič. Má velké zkušenosti. Odehrál toho za Kanadu nejvíce. 60 mezistátních zápasů a dal dva góly. Teď už Blažek, který si v té rozehrávce velmi věří. Několik parádiček převedl v ligovém utkání naposledy, ale tehdy Sparta hrála se Ostravou. Stále Pavel Nedvěd, Jan Koller a tak to byl nakonec Jiří Steiner, který hlavičkoval záklonu. Ale nakonec Jirka Steiner Janku ohrozil. A teď to zkouší znovu. To byla velmi povedená střela. Hirschfeld zasáhl dobře. Bernier. Nedvěd vybojoval balón. Jankulovský. To brankář se teď v posledních dvou minutách pořádně zapotil. Dvakrát ohrozil Jiří Steiner, ale přímě řečeno, ta druhá střela byla daleko nebezpečnější. Teď parádička Štěpána Vachouška. Jeho levačka, když se mu daří, je fantastická. Golf. Ujfaluši. Ten se hodně pohybuje na levé straně. A znovu hlavička Jiřího Steinera. Nedvěd posílá do pokutového území. Velmi dobré centry. Hlavička Jiřího Steinera, hráče Hanovru, šla těsně vedle levé tyčky. Jiří Jarošík, který byl po dlouhé době nominován do národního týmu, přijel z Ruska ve velmi dobré náladě. Jeho CSKA zvítězilo v ruské lize, ale možná, že i on se dozvěděl, že trenér Gazájev byl odvolán. Stalo se tak včera, teď Steiner zkoušel to na Kolera. Konec. Zůstaneme u balónu, i když asistent rozhodčího Frederik Nilsson ukazoval, že Jan Koller stál po vsevém postavení. Hlavní rozhodčí ukázal, že se hraje dál. Zahráli jsme rohový kop. Jankulovský, Nedvěd. Oborský. A střela mu nevyšla. Na 30 letech, jak už jsme říkali, dnes nastoupil k 90. zápasu a vyrovnal tak rekord Zdenka Nehody. Hráč, který působil v Českých Budějovicích, na Žižkově, ve Slavii, pak bombastický přestup do Manchesteru United, z Anglie cestoval do Benfiky, stihnul se zahrát i za Lazio. No a teď v současné době je velkou oporou a tahounem leteckého týmu, takže je to takový fotbalový cestovatel, ale pozor na akci hostů. Radžinský, ale přeskočil tam Jankulovský a Štěpán Vachoušek šel dopředu s balónem. Znovu Jankulovský. A nepřesná rozehrávka. Bernie. Staltery. Radžinský. Tomáš Radžinský proti němu Blažek. A Jaromír Blažek, první ostrý zákrok. I Kanada umí zahrozit a vytvořila si první vážnou situaci v jejich prospěch. Ještě jednou do šance si dokázal naběhnout Tomáš Radžinský. Tady René Bolov zaváhal. Ale vše vyřešil Jaromír Blažek, který je pověstný tím, jak dokáže včas vyběhnout a zmařit šanci soupeře. Rohlík do mostu.
Jazyč ho zahrával. Ještě jednou Ante Jazyč. Stal tady. Foss. Další šance Kanady. Podívejte se, Jaromír Blažek teď chytil dva góly. A je na druhé straně Pavel Nedvěd, a jo, přetažený centr končí. Autu. Podívejme se ještě jednou na střelu Peskosolida. Peskosolido mířil doprostřed branky, kde byl připravený Jaromír Blažek, ale byla to v krátkém sledu. Druhá nebezpečná příležitost před brankářem Blažkem. Spartanský golman byl vždy na místě. Nedvěd. Koller. Prostor pro Poborského. Stihne to. Nakonec ano. Nabízí se mu tam Týce. Defos odvrátil. Koller. Čínsky. Hráč z Poznaně s rodiči pak emigroval do Německa a nakonec skončil v Kanadě. Tento muž, trenér Kanady Colin Miller, může být zatím velmi spokojený. Je odvážná slova, které před utkáním řekl, že by Kanada mohla i v tomto utkání pomýšlet na výhru, se zatím naplní, protože jeho svěřenci si vytvořili dvě velké příležitosti, ale musíme říci, že i naši dokázali brankáře Hirschfelda pořádně potrápit. V 20. minutě je tak stav stále bezgólový 0-0. Koller. To je offside, na kterém byl Karel Poborský. Podívejme se ještě jednou. Karel Poborský byl offsideové postavení. Verně. Teď musí dát míč do autu, už se tak stalo, protože na zemi leží Peskosolido, který se tam srazil hlavou s Tomášem Ujfaluši. Tomáš Ujfaluši je obávaný proslulý hlavičkář a teď to odnesla hlava Peskosolida. Tento hráč netušil, že má za sebou Tomáše Ujfalušiho a byl to takový nešťastný zákrok. Věřme, že se mu nic nestalo, že bude v pořádku. Zase, že ano. Paul Peskosolido reprezentoval v 46 utkáních a nadal 9 gólů. Hráč, který působí v Sheffieldu United. Kam přišel? Z Fulhamu a ve Fulhamu se mu hodně dařilo. Tam v sezóně 98-99 byl dokonce vyhlášen hráčem sezóny. Naši fotbalisté v této sezóně ještě neprohráli. Drží tu sérii neporazitelnosti na čísle 18, takže 18krát v řadě nepoznali. Jak hutná porážka, to je jenom dobře, věřme, že i po tomto utkání se ta série prodlouží na 19. Vůbec v tomto roce v přátelských zápasech se nám dařilo, nedostali jsme ani gól.
a dali jsme jich 6 a to v přátelských utkáních. Ve Francii jsme zvítězili 2-0 a doma jsme porazili Turecko 4-0. René Bov tam ošetřil achilovky Tomáše Radžinského. Činí to bude zahrávat Paul Staltery. Paul Fórský, René Dvěd. Heimhoff. Vidíme, jak si porazí Hršel s tou rozhrávkou od kopem, udělal to dobře. Skysolita přeskočil Tomáše Galáska. A René Wolf fauluje, dostává žlutou kartu. Fauloval Tomáše Radžinského. Pojďme se podívat na naši soutěž. Vyhraje Pavel Nedvěd v anketě Zlatý míč. Zatím drtivá většina z vás si myslí, že po Josefu Masopustovi bude Pavel Nedvěd druhým držitelem této trofeje. Jason Defos, ale v offsideu. Jankulovský, Vojfaluši, Wolf. O kterém se hodně mluví, že by mohl v zimní přestávce opustit ostravský Baník, aby zamířit. Ale teď Karel Poborský, znovu Karel Poborský, jeho panáček a brankář Hirschfeld zasahuje velmi dobře. Podívejme se ještě na to jednou, protože Karel Poborský se pokusil přelomovat golmana Hirschfelda, i když mu tam nabíhal Jan Koller. Abych to dopověděl s René Wolfem, tak ten by měl zamířit zřejmě do zahraničí, protože jeho přestup v domácí scéně třeba znovu do Sparty nepřichází v úvahu, ale teď rohový kop. Heimhoff, Nedvěd, Poborský. Radžický a Galásek. Galásek, Kovníček čas. Jankulovský. Steiner. Rozuměl si s Machouškem. Jankulovský, Steiner. Galásek. Defenzivní štít české reprezentace, tak i Ajaxu Amsterdam. Trenér Ronald Koeman se nemůže vynachválit. Romantice. Steiner. Koller. Stále Koller. Padá pokutový kop. Jason Defos fauloval Jana Kollera. A rozhodčí Liv Sundell. Možná odpískal svoji poslední penaltu na mezinárodní scéně. Pojďme se podívat na tu zapeklitou situaci. Jason Defos tam přišlápl nohu Jana Kollera, který se už řítil o šance. Takže pokutový kop a specialista u nás Marek Jankulovský jen jednou nedal. Jankulovský, Hirschfeld, dává gól! Česko vede nad Kanadou v 26. minutě 1-0. Marek Jankulovský proměňuje střelem pokutový kop po faulu Jason Defose na Jana Kollera. Hirschfeld šel na druhou stranu, jen se za tím míčem podíval a naši vedou. Ten gól přišel opravdu v pravou chvíli, protože poté, co jsme si vytvořili v úvodu utkání několik šancí, hrozila i Kanada. Marek Jankulovský
tu penaltu proměnil s velkým přehledem. Ojfaluši. Tomáš Račinský se těšil na tento zápas, na souboj s Janem Kollerem, každé a na samozřejmě i nějaká ta slovíčka, která s ním prohodí, protože jsou to oba velcí kamarádi. Jak už bylo řečeno z Anderlechtu, to se jim náramně dařilo. Choušek. Dasovič. Hastings. Defos. Stalteri. Bernie. Pesky solido. To je offside. Nakonec ano. Tomáš Račinský. Tam byl o nějaký chloupeček dřív než bal. Podívejme se na to ještě jednou. No tak, bylo to na úrovni. Každopádně rozhodčí Sundel. Nakonec offside odpískal, vy si můžete prohlédnout, v jakých sestavách dnes obě mužstva nastoupila. Miller Brückner dal prostor širšímu kádru, aby se ukázali i jiní, kteří v kvalifikaci třeba rohu by se dávali na lavičce. Koller byl faulován ze zadu. Dasovičem. Nik Dasovič. V 35 letech stále aktivní fotbalista. A samozřejmě, už jsme říkali, i trenér. Macítek Kanady. Steiner zkoušel to na Nedvěda. Steiner, Poborský. On umíl centrovat. Poborský, Koller tam šel, ale Hirschfeld předvedl dobrý zákrok. Tady už Bernie. Poradil si s Nedvědem i se Štěpánem Vachouškem. Kapitán Kanady je Fos. Stalteri. Štěpán Vachoušek se vrátil. Blažek. McKenna. Ale nemá tomu ukazu, že nemá tomu přihrát. Hastings. Dasovič. Tomáš Galásek, Koller, Nedvěd, Machoušek, to je dobrá kombinace. Machoušku v centr. No, Hirschfeld měl hodně práce před naším nabíhajícím Janem Kollerem. Pesky solido, technicky dobře vybavený hráč, stále pesky solido. Radžinsky, Tomáš Radžinsky. Šel to vystřelit. A do jedovky se postavil René Wolf. Galásek. Koller. Teď už Poborský. Poborský stále drží balón, měl dříve přihrávat, ale byl faulován Dasovičem. Pojď
faluši. A Vernie Staltery. Hezky solido. McKenna. Ale Jiří Steiner ho fauloval. Kevin McKenna. Skotského Hearts of Midlothian. Vernie. A Marek Jankovský musel odvrátit na první rohovíko Kanady. Zahrává to bude tento muž Ante Jazyč a v pokutovém území už je připraven hlavně Defos, který si tam nabíhal, ale k balomu se nedostal. Staltery. To není offside. Může se hrát dál. Ještě že tak. Steiner. Ale nedostal se k balonu. Staltery poradil si s Kolerem. Vemě. Trošku kombinace našich fotbalistů vázne. Pár nepřesností a Kanadiané to samozřejmě dokáží využít. Nějaký nebezpečný protiútok nebo rychlou akci. Teď už Pavel Nedvěd. Ale byl tam faulovaný. Může se pokračovat ve hře. Týce. Koller. A je to dobře udělal Roman Týce, který si tam naběhl a stihnul ještě odcentrovat. No. Málem z toho byla druhá penalta. Jenže ke kontaktu nedošlo. A Jan Koller měl další možnost. Vernie. Vernie znovu, Staltery. Radžinsky, Staltery. Tomáš Radžinsky. Steiner. Zkouší to patičkou, neprosadil se. Radžinsky, hezky solido. Vernie. Staltery. Vernie. Ale Pavel Nedvěd a Jirka Steiner. A ta Vachouška Jana Kollera. Vachoušek. Nedvěd má volný prostor. Nedvěd může vystřelit. Jeho povávala střela. Teď přejemno a gól. Ale neplatí. Pavel Nedvěd vypálil svoji pověstnou pumelici, která zatřásla teplickým břevnem. Jan Koller dorážel ten balón, ale ten gól samozřejmě platit nemohl, protože útočník Borussia Dortmund stál v offsideovém postavení. Ale Pavel Nedvěd předvedl, v čem jeho síla, umí vystřelit z dálky a ta střela mu hodně, hodně sedla. Brankář Hirschfeld má štěstí, už dvakrát ho zachránila branková konstrukce. A Ražinský střílí na druhé straně. Sledujeme dobrý fotbal, šance jak v našem, tak i v kanadském provedení. Ještě jednou Tomáš Radžinský a jeho levačka a míč končí nad, těsně nad. Koller. Ale dobře zasáhl Stinks.
Hoffeld. Volstaltery. Znovu si připomíme naší typovací soutěž. Získá Pavel Nedvěd, nebo vyhraje Pavel Nedvěd anketu Zlatý míč. Drtivá většina z vás si myslí, že ano, ale šance na druhé straně, byl tam faulován Pesky Solido. Pojďme se ještě podívat na situaci. René Bov tam přišel pozdě, fauloval Pesky Solida. No nakonec rozhodčí Liv Sundel žlutou kartu Wolfovi neukázal, ten si musí dát velký pozor. Protože by to také mohlo znamenat vyloučení. Ale teď naši staví zeď. Brankář Jaromír Blažek ještě udílí pokyny našim hráčům ve zdi. Je tam Ante Jazyč, Pesky Solido nebo Staltery. Uvidíme, kdo se nakonec rozhodlá kopnout. Takže Staltery střílí a trefuje jenom zeď. Ještě Bernie. Ale ta střela nebo centr mu vůbec nevyšel. Paul Staltery. Trefil jenom zeď. Hráč Werderu Brémy v reprezentaci dal už 6 gólů. Odehrál 45 utkání, toto je jeho 46. Na místě pravého obránce Roman Tice. Znovu Tice. Má tam Kolera, ale ta přihrávka neprošla. Marek Jankovský to myslel velmi dobře. Teď fauloval Pavel Nedvěd. Našemu týmu dnes chybí kvůli různým důvodům několik hráčů. Například Tomáš Hipšman, ten bojuje s 21 v Bazileji se Švýcarskem. V baráži první utkání, baráže o postup na mistrovství Evropy 21. Dál Zdeněk Rikera, který dnes má úplně jiné starosti, protože ve Zlíně sežení. Kvůli zranění chybí dále Milan Baroš, Vratislav Lokvenc, Vladimír Šmicer a z té základní sestavy i Martin Jiránek, ale pojďme se věnovat hře a Karel Poborský má možnost ocentrovat. Poborský zkoušel na Štěpána Vakouška. Ještě Nedvěd, Neta Galásek střílí. A znovu odmávaný offside. Rozhodčí Fredrik Nilsson. Odmával offside. Takže nakonec to nebezpečí před brankou tohoto muže bylo zažehnáno. Rasovič, Jazyč, Hradžinsky. Hradžinsky. On přišel a už je Ujfaluši. Borský na Steinera. Steiner zkoušel najít Jana Kolera. Jan Koler si řekl o balón. Všechny centr byl hodně nepřesný. Čtyřicátá třetí minuta přátelského utkání, posledního utkání naší reprezentace v letošní povedené sezóně. Naši vedou nad Kanadou 1-0 gólem Marka Jankulovského z penalty. Se kopala po faulu na Jana Kolera. Oh.
Němce. Pohorský. Ale spolupráce s Vachouškem nevyšla. Tomáš Radžinský. Dasovič, Staltery. Offside. Chris Bernier, který působí na severu Evropy, v Norsku, v Mosu. Zatím na svůj první reprezentační gól čeká. Kalásek. Kulovský. Steiner. Ale byl faulovaný. Naši už rozehráli. Více. Steiner. Pán Vachoušek se tam ocitl z čista jasná. Štěpán Vachoušek zasáhl nakonec ten balón dobře a ten míč odskočil ze Staltaryho ruky. Staltery nevěděl, kde je balón. Zasoviče nepřišel. Teď protiútok. Bernier. Staltery. Jason Defos. Vachoušek. Hrát se bude ještě jednu minutu. Steiner. Vachoušek. Medvěd. Jankulovský. Sovič, ale tady už je Galásek, Nedvěd. Naši oblehají pokutové území soupeře, ale ta přihrávka za obranu ještě nepřišla. A teď se do kliček zamotal Jiří Steiner. Fotbalista, který dosáhl s Libercem titulu mistra ligy, poté odešel do Německa, chytil se v Hanovru. No a je konec prvního poločasu. Česká republika po prvních 45 minutách vede nad Kanadou 1-0 brankou Marka Jankulovského z penalty. Naši odehráli dobrý první poločas, ale musíme pochválit i Kanadu, která si vytvořila několik slibných šancí. Takže teď už předávám slovo na hrací plochu, kde je připraven kolega Radek Macháček. Po prvním poločasu vedeme 1-0. Jak silný je Kanada soupeř? Přeci jenom několik dobrých šancí si tam vytvořili Kanaďané. Já si myslím, že je to určitě kvalitní soupeř, což dokázal v první půli, kdy dobře brání a vyráží do nebezpečných breaků, mají tam 2-3 šance, takže jsou nepříjemný, ale já si myslím, že po poločase musíme přijat nějakou branku, ať máme klid a dohráme to v pohodě. Na tu penaltu jste byl určený, nepřemýšleli jste o tom, že vyšel penaltu kopat Karel Poborský, který dnes hraje ten jubilejní 90. zápas reprezentační? Tak možná, že trošku jsme přemýšleli, ale byli jsme na to určení vlastně 3 hráči a šel jsem na to po rodě s Honzou Kolerem. Marku, děkuji, hodně štěstí do dalších zápasů. Česká fotbalová reprezentace děkuje všem velkým i malým nadšencům. Partnery reprezentace jsou Gambrinus, ING, Opel a T-Mobile.
Tento pořad sponzoruje T-Mobile, generální partner české fotbalové reprezentace. Tento pořad sponzoruje T-Mobile, generální partner české fotbalové reprezentace. Česká fotbalová reprezentace děkuje všem velkým i malým nadšencům. Partnery reprezentace jsou Gambrinus, ING, Opel a T-Mobile. Po druhé hezký podvečer z teplických stínadel. Jsme ve druhém poločase utkání Česká republika Kanada. Po první půli vedeme nad Kanadou 1-0 a my se můžeme podívat na to nejdůležitější, co první poločas přinesl. Takže nejprve jsme se ocitli v šanci hned na začátku utkání v první minutě. Po dobré kombinaci se k balónu dostal Štěpán Vachoušek a svou levačkou orazítkoval břevno Hirschfeldovy branky. Na druhé straně odpověděl Pesky Solido, který, to byla dobrá příležitost, ale Jaromír Blažek dobře zasáhl. Tady se pak řítil do šance Karel Poborský, brankář Hirschfeld reflexivně zasáhl a pak to přišlo v 26. minutě, fauloval Tefos Jana Kolera a 27. minuta Jankulovský 1-0 a tady ještě poslední dobrá příležitost našeho celku z prvního poločasu, kdy Pavel Nedvěd orazítkoval po druhé v tomto utkání břevno Hirschfeldovy branky, no a ten gól Jana Kolera pro jeho postavení v offsideu uznán nebyl. No, takže po prvním poločase, celkem dobrém poločase, vedeme nad Kanadou 1-0. Kromě tohoto zápasu nás samozřejmě zajímá, jak si vedou naše lvíčata nebo naši mladíci v baráži o účast na mistrovství Evropy 21letých ve Švýcarsku, takže zatím prohráváme v Bazileji se Švýcarskem 0-1. Kromě tohoto utkání se ještě hraje dnes samozřejmě baráž o postup na mistrovství Evropy a my už známe jeden konečný výsledek, možná trochu překvapivý, možná také ne, takže věřte, že Skotsko porazilo fotbalisty Nizozemska 1-0, takže to je první výsledek. Trenér Karel Brückner využil ke střídání, přišel na hrací plochu Petr Johana za Reného Bolfa. Útočník Marek Heinz nahradil Jiřího Steinera, no a také na hrací ploše už není Pavel Nedvěd, toho vystřídal Jiří Jarošík. Kapitánskou pásku převzal Jan Koller. Takže to bylo několikanásobné trojité střídání v českém týmu. Trenér Colin Miller, jak dostávám informaci a když se tak dívám na hřiště, zatím se ke střídání neodhodlal. Takže Kanada nastoupila ve stejném složení jako v prvním poločase. Marek Heinz, Vachoušek, Koller, utekl mu balón. Tice, dobrá patička Poborského, ale Týce tam byl faulovaný, my využijeme ten faul nebo tu malou přestávečku, protože dobrá zpráva ze Švýcarska, Václav Svěrkoš vyrovnal na 1-1, takže naše 21 v tom úvodním duelu baráže o postup na mistrovství Evropy díky Svěrkošově gólu hraje zatím se Švýcarskem 1-1, ale teď Karel Poborský hraje svůj 90. mezistátní zápas, vyrovnal rekord Zdeňka Nehody, takže Poborský, Nedvěd, ještě Petr Johana, obrovská příležitost na úvod druhé půle, čerstvý muž na hřišti, Petr Johana si tam dobře zaběhl za kanadskou obranu. Koller tak nadzvedl balón, ale Johana z vyložené pozice přestřelil Hirschfeldovu branku. A
Jarošík, teď už Rasovič, tady Johana. Stále si můžeme připomenout soutěž, vyhraje Pavel Nedvěd, anketu Zlatý míč. Drtivá většina z vás si myslí, že ano, můžete hlasovat formou SMS zprávy, tedy ve formě SMF, PF, mezera A nebo B, na číslo svého operátora, takže vyhraje Pavel Nedvěd, Zlatý míč pro nejlepšího fotbalistu Evropy, za A ano, za B ne, zatím si všichni myslíte, že by Pavel Nedvěd tu trofej měl dostat. Jankulovský, Johana, Tice, Hastings, Tice, Jazyč, stále Antejazyč, Gasovič, Marek Heinz, autor 10 ligových branek, a takhle zastavil a rozhodčí musel pískat faul. Hastings, dobře, Jiří Jaroší, Koller, to je dobrá příležitost, tady ještě pan Vakoušek, rabí asi tam Koller, dostává balón Jan Koller, ale dobře to udělal, že si nefos, ještě šance, gol! Marek Hajn zakončil povedenou akci našeho celku. Česko-Kanada 2-0. Už ta přihrávka byla gólová na Jana Kollera. Ale obrana Kanady zapomněla na Marka Heinze, který chladnokrevně zavěšuje a Češi vedou 2-0. Ještě jednou z jiného pohledu. Jason DeVos na chvíli odvrátil to nebezpečí, ale tak přišla radost na lavičce našeho celku. Trenér Brickner, jeho asistent Miroslav Beránek, mohou být spokojení. Ještě vedou 2-0. Takže tady je prostor pro Romana Ticeho. Johana má hodně času, hodně prostoru. Ale nikdo vepředu si neřekl o balón. Až teď Poborský, Koller a Poborský, Koller byl faulová. To bylo na žlutou kartu, ale Poborský může stále, má tam Vakouška. Poborský nakonec upadl, nevyšlo mu to, uklouzl, ale další dobrá akce po pravém křídle. Tomáš Račinský mohl skórovat v prvním poločase. A tam tehdy zasáhl, dobře, vybíhající brankář Blažek. Koller. Poborský. Teď Tice. Jako kdyby ten trávník byl mokrý. A v té chvíli, rozhodující chvíli, to dvakrát našim uklouzlo před chvílí Karlu Poborskému a teď Romanu Tícemu. Je to dobré, naši vedou 2-0, 52. minuta. Jsou na velmi dobré cestě. Po 19. za sebou
neprohrát a prodloužit tedy tu sérii zápasů bez porážek na 19. My si můžeme prohlédnout sestavy obou mužstev. Nejprve Kanady, kanadský tým zatím nestřídal ve druhém poločase, což už naši samozřejmě ano, využili té početné lavičky a trenér Britney to říkal, že si je vědom toho, že by dnes měli dostat příležitost všichni hráči. Jsme neměli možnost dlouho vidět, protože přeci jenom ruská nejvyšší soutěž není až tak sledovaná, ale teď už Hastings a nakonec míč končí v autu. Richard Hastings, hráč, který nastupuje za tým Maastricht, což je druhá nizozemská liga. Hráčů Kanady nastupuje v nižších soutěžích, jen má jejich málo, kteří nastupují v těch nejvyšších. Johanna. Mě Heinz. Heinz. Bartoušek. Bartoušek může dát třetí gól. Ale nedal. Pochvalme brankáře Hirschfelda, ale toto byla 100% gólová příležitost. 54. minuta. Velký kus práce tam odvedl Marek Heinz, který si poradil s Defosem. Ale z toho by góly měly padat. Je to tedy stále 2-0. Podívejme se na to ještě jednou. Defos a v souboji s Markem Heinzem. Heinz to tam udělal skvěle, ale Vachoušek už to provedl v mnohem hůře. Míč odskočil teď Janu Kolerovi. Jinak by z toho mohla být velmi nadějná příležitost na začátku 55. minuty. Jazyč. Má tam Rodžinského, ten už dostává balón. Tam hned zůstane u balónu Jazyč. Dasovič. Jazyč. Nohový kop. Trenér Colin Miller vlevo a na druhé straně Karel Brückner. Rozhodně velčí spokojenost může být ve tváři našeho trenéra, který nedávno oslavil 64. narozeniny a dovedl svůj tým na Euro 2004 do Portugalska. Dnešní jubileum, hraje 90. zápas za reprezentaci a dává gól na 3-0. Pojďme se podívat ještě jednou. Karel Poborský hlavou prostřeluje brankáře Hirschfelda. Marek Jankulovský dobře načasoval ten přetažený centr a tam si nabíjal Karel Poborský. No to je fotbalová paráda. Karel Poborský dává svůj 7. reprezentační gól. A teď mu patří ovace, protože Karel Poborský odchází ze hřiště, střídá a i on děkuje divákům, kteří přišli na stínadla, protože Karel Poborský odehrál svůj 90. zápas v reprezentaci a hned dal gól. A nahradil ho jeho spoluhráč ze Sparty, Libor Sionko.
Porcionko se v reprezentačním dresu objevil po téměř roce. 6. září minulého roku se podílel na vítězství našeho celku nad Jugoslávií 5-0. Odehrál tehdy 14 minut, takže po více než jednom roce nastoupil v reprezentačním dresu. A dobrá zpráva z Basileje. Naši vedou po poločase ve Švýcarsku 2-1. Ten druhý gól dával Koupský v 41. minutě. Takže poločasový výsledek baráže 21-letých. Švýcarsko-Česko 1-2, tak to je velmi dobře rozehrané. Kalásek, ale byl faulovaný. Pesky solidem. Heinz. Tice. Stále Tice. Koller. Sionko. A brana Kanady neví kam přiskočit. Naši vletí do toho druhého poločasu jako uragán. Chtěli dát dva góly a do dalších dvou příležitostí se dostat. Všem teď ten balon skončil v autu. A 59. minuta, vedeme 3-0. Ale netrefil balón a Dasovič na něj doráží. Sionko ale neuspěl. A Jazyč. Bor Sionko teď tím skurzem fauloval, takže u balónu zůstanou hosté. Hastings rozehraje volný přímý kop. Naši vedou 3-0, jsou v pohodě. Asi takto si nějak představovali zakončení toho báječného roku, kdy jsme postoupili na mistrovství Evropy. Žádný stres, prostě pohoda. To na jiných stadionech se hraje o hodně, protože se hraje baráž o postup na mistrovství Evropy a samozřejmě i úvodní duely. My známe jeden výsledek, jestli jste to neslyšeli, tak jestli, že Skotsko vede nad Nizozemskem, nebo porazilo Nizozemsko 1-0, a je tady Libor Sionko. Jan Koller byl přikrytý defosem. Kromě duelu Skotsko-Nizozemsko, který skončil 1-0, se ještě hrají zápasy Lotyšsko, Turecko, Chorvatsko, Slovinsko, Rusko, Wales a Španělsko, Norsko. Ante Jazyč. Hráč Rapidu Vídeň. Teď Jaromír Blažek. Johana. Heinz. Mikulovský. Rošík. Remelek Heinz tam byl přidržený a rozhodčí to viděl. Takže budeme zahrávat volný přímý kop. Lojfaluši, tady je Romantice. Hráč Mnichova 1860. McKenna odvrátil. Před Liborem Sionkem. Nakonec Hastings
odvrátil na rohový kop. Nic z toho prozatím. Chce Jarošík. Pachoušek, patička, Jarošík. Jiří Jarošík, hráč ruského CSKA a Moskva, vybojoval balón pro Hajnce. Koller, Silanko! Další povedená akce, je to gol, čtvrtý gol v tomto utkání a trefuje se i Libor Silanko. Z práce tam odvedl Jiří Jarošík. Jan Koller ještě nezasáhl a akrobaticky Libor Sionko dává čtvrtý kousek do kanadské branky, vedeme 4-0. Libor Sionko oslavuje svůj návrat do reprezentace svým prvním gólem v národním týmu. Tím, co jsme viděli, radost Libora Sionka, i Kanaďané vystřídali, odešel kapitán Jason DeFosse, toho nahradil Mark Rogers. Kapitánskou pásku převezl Kevin McKenna. No a další náš kapitán Pavel Nedvěd už také na hřišti není, ale vy stále můžete hlasovat, zdali Pavel Nedvěd podle vás vyhraje anketu Zlatý míč. Zatím drtivá většina z vás si myslí, že ano. Jan Koller v offsideu, 65. minuta. Češi baví na závěr roku Teplický stadion i diváky u televizních přijímačů. Vedeme nad Kanadou 4-0. V současnosti sledujeme zřejmě nejlepší tým Evropy. Ale všechno ukáže až příští rok a mistrovství Evropy, závěrečný turnaj nejlepších v Portugalsku. Každopádně forma našeho celku je famózní. Nevadí, když nehraje Nedvěd, nevadí, když nehraje Baroš. Jsou tu jiní, jsou tu další, jako Jiří Jarošík. Nebo Libor Sionko. Jazyč. Kanada vydržela to tempo jenom na první poločas, ve druhé půli už spíše brání, ale 4 góly. Už inkasovala. No a na hrací plochu za malou chvíli přijde i domácí hráč, který s tím zná na spaměť, Petr Voříšek. Ale to až za malou chvíli teď. Pesky Solido, Jazyč, má tam Ražinského, stále Pesky Solido, ale teď Brenier. Černě tu střelu nenamířil přesně a tady je Petr Voříšek. Uvidíme, koho nahradí. Koho vystřídá. Petr Voříšek byl vlastně podruhé dodatečně nominovaný do národního týmu. Minule to bylo v poslední kvalifikaci v Rakousku, kde nastoupil na závěrečných pár minutek. Takže už to bude jeho druhý start v reprezentaci. Romantice. Koller. Je
ještě Vachoušek. Může hrát, není v offsideu. A tam Jankulovského. Vachoušek už dostal balón. Slobuje Hastings Sionko. Holý kop. Napor Sionko. Ukázal své zkušenosti z Ligy mistrů. A teď už to střídání, takže ze hřiště odejde Tomáš Galásek. Nahradí ho Petr Oříšek. 68. minutě. Už tedy čtvrté střídání v podání českého týmu. Cvičený signál. Ale ten centr nebyl dobrý. Ještě Jankulovský. Střílí a další v třetím pořádí. Kolén může dát gól, ale nedal. Hřevna tady duní. Nejprve Vachoušek, pak Nedvěd a teď Marek Jankulovský. To byla dělovka jako z kanonu. Heinz. Hodně. Hezky solido. Faluši ho tam. Nastalo nedovoleně, pojďme se ještě jednou podívat. Hráčka tohoto hráče Marka Jankulovského změnila směr ta střela, ale skončila na břevně. Rána jako zděla. Marek Jankulovský může být spokojen. Dnes se už jednou trefil, dostal z penalty naše fotbalisty do vedení. Emhoff. Hráči Jagorového listu jsou dopředu ve druhém na poločase, hodně, hodně neškodní. Tady Libor Sionko proti tomu Hastings. Co vymyslí Libor Sionko? Spolupráce s Heinzem vyšla. Jarošík. Jarošík. Jankulovský, ten má dobré centry, Sionko, podívejte, jaké nebezpečí pro brankáře Hiršfelda připravuje z levé strany a Marek Jankulovský je ve velké formě. Jarošík, prošel tam přes McKennu, tady fauloval Petr Johana, tvrdý nekompromisní obránce, má dobrou hlavičku. Hezky solido, ale podívejte se, Petr Oříšek dokáže nahradit defenzivní práci Tomáše Galáska. Koller. Stále Koller, ale ta narážečka s Vachouškem nevyšla podle představ. Či se snaží něco vymyslet, něco předvést divákům. Loučí se se svým úspěšným rokem. 18krát v řadě neprohráli a teď už mohu snad říci, že i neprohrají po 19. v řadě. Vedeme nad Kanadou 4-0. 20 minut před koncem zápasu. Vstal tedy Berně. Oslovič ne, ale teď McKenna. Jazyč. Zatívat budou za chvíli i hosté. McKenna, Kevin McKenna. Dasovič. Tomáš Ražinský. Na druhém poločase neviditelný muž, první kůry měl jednu velkou šanci, tomu zmařil brankář Blažek a teď už střídání. Na hřiště se podívá Martineš, to je zajímavá postavička, ale tomu později odejde hrát číslem 10, útočník Paul Pesky Solido.
Ten měl také jednu nadějnou příležitost, ale golman Blažek zatím zůstává neprůstřelný. Tady je. Hráč Martin Neš 27krát reprezentoval, dal 2 góly, ale co je u něho zajímavé je, že jeho bratr Steve je možná slavnější než on, protože hraje basketbalovou NBA za tým Dallas Mavericks a je tam velmi dobrým rozehrávačem. Je to taková sportovní rodina, protože Martin Neš má ještě sestru a ta pro změnu hraje fotbal za Univerzitu Victoria v Kanadě. Rozhodčí Tleskýročí Rousundel ukazuje, že by se mělo ještě střídat. A střídá opět náš tým. Hus číslem 13. Rudolfská cel nahrazuje Jana Kolera. A ten odhodil kapitánskou pásku. Zatím nevíme, kdo si ji vzal. A tam to byla z ruky do ruky. Tak nakonec Tomáš Úpaluši. Třetím kapitánem dnešním týmu našeho celku. Ještě lavička, ale ta jde vedle. Takže v 74. minutě se na hřišti objevuje Vachouškův kamarád ze Slávie a teď už i jeho spoluhráč Olympiku Marseille Rudolf Skácel. Jonko, Tice, Hoříšek. Heinz, Marek Heinz, je těžké ho oddělit od balónu. Štěstím. Jarošík umí také vystřelit z dálky. Jarošík zkouší, ale ta střela šla vedle. Čerstvý mistr Ruska z CSKA Moskva. Zamířil však vedle Špeldovy branky. A další střídání. Ze hřiště odchází Negrasovič a zahraje si ještě obránce Paul Fenik, který působí ve skotské Premier League za tým Hibernian. Je to jeho 30. reprezentační start za Kanadu, ale už také není nejmladší, je mu 34 let. Hastings. Nash Hastings. Tice. Se jenom do autu. Vachoušek. Heinz. Jankulovský. Uvidíme, zda připraví zase dobrý centr. Tak ne, nebude to on. Ale přes Berniera neprošel.
Rogers rozehraje přímý kop. Kanada nikam nespěchá. Prohraje i další přátelské utkání. Naposledy podlehla Finsku na 13. října. A je zajímavé, že Kanada své zápasy ani doma nehraje. Všechny přípravná nebo přátelská utkání odehrála na hřišti soupeřů. Voříšek. Hastings. Jazyč. Ale byl faulovaný. Ramanem Ticem, který dnes ale je dobrý zápas. Možná, že z rukových mikrofonů slyšíte, jak neustále udílí rady svým svěřencům trenér Kanady Colin Miller. Faluši, Blažek, spartanský golman si ve druhém poločase prakticky nesáhl na balón, ale také je to proto, že naši ve druhé půli hodně přidali. Johana, a tam Jankulovského. Jarošík, Skácel, Jankulovský, a je tam Vachoušek, ale také Maregajc. Napálil balóna. Ta střela neprošla. My se ještě podívejme, jak dopadla naše dnešní SMS-ková soutěž. Dali vyhraje Pavel Nedvěd anketu Zlatý míč, tak podle drtivé většiny z vás si myslíte, že ano, má za soupeře takové fotbalisty jako Zidane, Beckham a hodně se mluví o Raulovi. Ale každopádně Pavel Nedvěd měl skvělou sezónu a má pořád dobrou fazónu. Dovedl reprezentaci na mistrovství Evropy do Portugalska. Vyhrál s Juventusem titul v italské nejvyšší fotbalové soutěži. Už prohrálo finále Ligy mistrů. A je Marek Hajs na druhé straně. Ještě Skácel. To je paráda. Střídající hráči se dnes trefují. Rudolf Skácel oslavil svým typickým gestem v pátý gol utkání. Marek Hajnc viděl úplně volného Rudolfa Skácela, který umí takové situace řešit. Jeho levačka je pověstná a Rudolf Skácel dává pátý gól našeho celku. Vedeme nad Kanadou 5-0. Rudolf Skácel odešel do Olympiku Marseille, nesmí hrát sice Ligu mistrů, ale každopádně si spravil chuť dnes, kdy v mezistátním zápase nastoupil. Vůbec je to jeho první reprezentační start a také první gól v reprezentaci. Gólu jako máku. Vedeme nad Kanadou 5-0. Než Staltery, ale dobře se vrátila naše obrana v čele s Romanem Ticem. Trenér hostů
říkal, že by jeho svěřenci chtěli proti českému týmu uspět, ale teď je jasné, že prohrají vysokým rozdílem, ale zase prohrát s nejlepším týmem Evropy v současné době není ostuda. Po dlouhé době se bude něco dít před brankářem Blažkem. Ante Jazyč zahraje rohový kop. Jiříšek. Jankulovský. Má tam volného Sionka. Dobor Sionko. Jarošík. Jankulovský. Jarošík. Ať už Johana. Týce. Naši nechtějí půjčit míč soupeři. Heinz. Ale ten to pokazil. A tady je nastartovaný Jaržinský, ale i Jaromír Blažek. Rychlostní souboj vyhrál náš brankář. Marek Heinz. No, tam nikdo není. Marek Heinz se nepodíval, kde má spoluhráče. Měl úplně volného Vachouška se Skácelem. Stalteri. Mekena zpátky na brankáře Hirschfelda. Jarošík, Ujfaluši. Romantice. Johana, řešil to dobře. A rychlá akce. Moříšek na Jarošíka, tady už je Jankulovský. Jankulovský, ale nedosáhl na balón. Naši se hodně snaží se odděčit divákům, kteří přišli sem na Stínadla do Teplic, aby viděli jejich dobré zakončení s ještě lepší sezónou, kterou jsme měli. 19. v řadě neprohrajem. Blažek. Ujfaluši. Když už tak poklidu dohrávají zápas, občas se snaží zahrozit po nějaké narážečce. Česko-Kanada 5-0. Jankulovský. Jazyč. Má tam volného. Martina Neše. Tomáš Hradžinský, asi největší, nejznámější hráč, lépe řečeno, Kanady. Ten balón na Rodnýra byl dlouhý a Patrice Bernier se tam drží za pravé stehno. Uvidíme, zda tento zápas dohraje, každopádně Kanada už střídat nemůže. Do hry poslala všechny tři náhradníky. Sionko. Stále bol Sionko byl faulován. Ještě jednou ten zákrok na Libora Sionka. Heinz, Sionko. A spolupráce zatím vychází. Teď Mekena odzbrojil Štěpána Vachouška. Vážení,
samozřejmě hodně času, protože nikam nepospíchá. Kanada si přeje jediné dohrát tento zápas a už neinkasovat. Dobře, Johana. Naši hráči pod trenérem Bricknerem zrají jako víno. Kulovsky, Heinz, Jarošík, Jiří Jarošík, Božíšek, pěkná kombinace, Libor Sionko a rohový kop. Naši si prakticky dělají, co chtějí, někdy to prostě nevyjde, ale to nevadí. Překvapit chtěl Marek Heinz, brankáře Hirschfelda, ten však si s jeho střelou, technickou střelou, technickým kouskem poradil. Ale skonce tak brankář Hirschfeld trošku spravil náladu po té, co pětkrát zlovil míč ze své sítě. Radžinsky. On tam Aimhoff. Radžinsky. Stále Radžinsky, Tomáš Radžinsky a dává gol. Brankář Blažek neudrží čisté konto. Ale to je právě on, malý štírek Tomáš Radžinsky. Celý druhý poločas nebyl vidět. A pak přišla tahleta akce. Obehrál Romana Tupceho i Tomáše Ujfalušiho a přesně tyči zavěsil. Takže 5-1 v 89. minutě. Ještě jednou sledujeme jediný čestný úspěch tohoto hráče, hráče Evertonu, Tomáše Radžinského, který snižuje na 1-5 z pohledu Kanady. Radžinsky. Já myslím, že můžeme být velmi, velmi spokojení. Naši předvedli dobrý výkon. Rozloučili se touto sezónou. Více než skvělé. Ještě nějaký gól můžeme přidat. Příští přátelský zápas největší pravděpodobností odehráme v únoru v Itálii, ale vše je v jednání. Rozhodčí bude nastavovat 3 minuty. Libor Sionko. Ale utekl mu balón. Jazyč. Ale každopádně už se můžeme všichni těšit na vrchol příštího roku, na léto 2004 a na Euro, které bude hostit Portugalsko. Diváci děkují tady na Stínadlech dnešnímu výkonu našeho celku. Nic nepocenili, připravili se, v pohodě odehráli a hlavně nastříleli 5 branek. Už běží první minuta nastavení, ještě Roman Týce. Sionko. Byl faulovaný. Petr Voříšek může rozehrát. Jankulovský. On to hodně naběhal po levé straně, řádil jako černá ruka a z jeho centru jsme hodně těžili. Škoda, že se teď Libor Sienko nerozběhl, protože by rozhodně byl rychlejší než Hastings. Tady se druhá minuta nastavení, stále vedeme 5-1 nad celkem, pro někoho neznámý, nad celkem Kanady. Kanadský největší úspěch byla účast na mistrovství světa v roce 1986 v Mexiku. A té doby nic, ani na zlatém poháru se jim nedařilo. Teď ještě Martinez, Bernie. Míč směřoval na Radžinského.
Jarošík. Ale na zemi už je Marek Jankulovský, drží se tam za hlavu a nevypadá dobře. A doufám, že hráč Udinese Calcio se zvedne ze hřiště. O Marka Jankulovského má zájem, eminentní zájem Juventus Turín, i když to sám hráč popírá. Rozhodně by mu přestup do velkého klubu hodně, hodně prospěl. Třetí minuta, poslední minuta nastavení, vedeme nad Kanadou 5-1. Po závěrečném hvizdu už nebude hodně času na hodnocení, toto utkání se nám trošku protáhlo, takže shrňme, že jsme podali vynikající výkon. Brankář Blažek neudržel čisté konto, ale dali jsme 5 gólů, parádních tref. Trefili se náhradníci a hráči ukázali, že jsou velkým týmem, dokáží se připravit i na takové mužstvo, který nemá ve světě vhlas, jako je Kanada. A skončilo utkání, poslední utkání přátelské tohoto roku v našem podání. Porážíme Kanadu 5-1 a my se těšíme u dalších fotbalových přenosů. Naschledanou. Česká fotbalová reprezentace děkuje všem velkým i malým nadšencům. Partnery reprezentace jsou Gambrinus, ING, Opel a T-Mobile. Tento pořad sponzoruje T-Mobile, generální partner české fotbalové reprezentace.